Přestřižením pásky byla ve fakultní nemocnici Hradec Králové otevřena ambulance tradiční čínské medicíny. Ta je určena všem zájemcům, kteří mají o tento druh léčby zájem. Určitě neplánujeme nahrazení té naší západní medicíny medicínou čínskou. My chceme využít pouze těch prvků, které jsou v podstatě prospěšnější ve srovnání s medicínou západní, to znamená léčba nějakých komplikací, dejme tomu onkologické terapie, zvracení, otázka bolestí. Chceme tady léčit chronickou bolest a pár vybraných diagnóz. To znamená, nikdy to nebude systém, který by medicínu západní nahradil, ale bude ji doplňovat. Postupně by v nemocnici měla vzniknout klinická pracoviště a poté klinika zabývající se tradiční čínskou medicínou. V budoucnu by se klinika měla věnovat nejen léčbě pacientů, ale i dalšímu výzkumu či pedagogickým aktivitám. Já si myslím, že to je medicínský je prostor pro takové ordinace v Hradci Králové. Máme tady několik lékařů, kteří se věnují čínské medicíně v Hradci. Někteří jsou lepší, někteří horší, ale ti přímo vystudovaní v Číně tady chyběli a mají co říct, protože ta čínská medicína má ty kořeny v alternativě. Oni jsou tisíce let staré učení, to znamená, obešli se dřív bez diagnostických prostředků moderních, takže umí poznat ty věci ze sliznic, z nechtů, ze srdečního tepu, oni rozlišují 92. tepu. Takže to jsou věci, které určitě jsou přínosem a zejména v takové prevenci, léčbě bolesti, životním režimu mají českým pacientům hodně co dát. Nová klinika zaměřená na tradiční čínskou medicínu by mohla začít fungovat do 3 let. Jde o pilotní projekt a první centrum tradiční čínské medicíny ve střední a východní Evropě. Měl by přispět ke zlepšení zdravotního stavu českých občanů a k prohloubení a podpoře česko-čínské spolupráce ve zdravotnictví.